Vítá vás rodinný penzion Esprit, který se nachází v Krkonoších v blízkosti Vysokého nad Jizerou. Pobyt zde je ideální pro skupiny přátel, páry i pro rodiny s dětmi, které zde mohou využívat po celou dobu herní místnost. Penzion disponuje útulnými dvoulůžkovými pokoji s možností přistýlky, televizí a sociálním zařízením. Po dni stráveném na výletech či na sjezdovce můžete využít prostornou relaxační zónu, kde se nachází například infrasauna a výřivá vana. Objednat si můžete i masáž dle výběru. Restaurace penzionu nabízí lahodné pokrmy, jako jsou stejky, ryby či lehká zeleninová jídla. Penzion Esprit se moc těší na vaši návštěvu.